No, co je cíl? Se stát multimilionářem anebo něco postavit, co vylepší svět, jo? A hodně lidí v Americe si myslí, že cíl jsou peníze, ale když člověk se podívá na lidi, kteří opravdu jako byli úspěšní, tak ty to nedělají pro peníze. Ty to dělají, protože opravdu si myslí, že změní svět. A ty peníze pak přijdou. A když to lidi dělají pro peníze, tak člověk je víceméně nevidí prostě perspektivu, jak to udělat. A když furt je tak zamířený na ty peníze, tak většinou ty lidi neudělají absolutně všechno, co můžou, aby ta technologie prorazila. A to není jednoduchý. A to říkám každému prostě, třeba teď, když jsem v kosmetice, tak každý rok je zhruba 600 nových firm. Každý si myslí, že bude Kim Kardashian a z těch firm zbyde možná 10. Což znamená, že většina těch firm zkrachuje. Takže lidi si musí taky uvědomit, že šance být Elon Musk nebo šance být Bill Gates, to je jedna asi v 100 milionech. To není, že se to nejde povíst, ale prostě musí být taky štěstí, musí to být v dobrým čase a hodně věcí prostě jako na cestě od prostě toho bodu, kde se začíná do toho bodu, kde prostě ta internacionální kompanie je spousta věcí, které můžou víceméně zkrachovat. Takže člověk na to musí být připravený. A to je proč ty lidi, třeba Elon Musk, když ta produkce těch Tesla měla problémy, tak tam žil. Víceméně si tam vzal deku a asi 3 neděle tam žil, nespal, pracoval s inženýrama a prostě tam byl. To by většina lidí neudělal, že by prostě všechno hodili za palubu a prostě řekli, tak budu jenom, než to spravím, tak prostě to bude můj život. Takže to si taky lidi musí uvědomit, jestli ten startup je vlastně život, co chtějí mít. Protože je spoustu lidí, kteří chtějí mít víkendy, kteří chtějí mít večery, kteří chtějí mít samozřejmě čas s rodinou. A ze začátku prostě to taky si musí lidi uvědomit, to tak není.